Hezké ráno, dámy a pánové, dnes je čtvrtek, 27. července Mikrofon vás za společnost XTV, Zdraví Jaroslav Berichta. Tak, uteklo to jako voda a máme za sebou další zasedání americké centrální banky, která včera která rozhodovala o sazbách a vůbec nikoho nepřekvapila, protože sazby podle očekávání teda zvedla o 25 bazických bodů do toho pásma 5,25 až 5,5 i když byla mezi zvýšením sazeb tentokrát taková mezera, jo, si dal pauzičku za tom předcházejícím zasedání, tak Pavel uvedl, že to neznamená, že tomu musí být nutně stejně tak i teď, že v září si zase pauzu a potom třeba budou zvyšovat sazby. Nikoliv, klidně můžou zvyšovat sazby už v září. To se včera Paulo snažil nějak zdůraznit, i když to neznamená, že v tom září budou zvyšovat. Samozřejmě Americká centrální banka bude i nadále data dependent, což znamená, že vlastně o tom dalším rozhodnutí směřování sazby budou rozhodovat sazby. Fed má v tomhle tom prý jistou výhodu, protože do toho září budou mít dispozici ještě dva reporty z trhu práce, NFPčka a dva CPI reporty, inflace, takže budou mít dostat na to, aby se dokázali dobře rozhodnout, plus ještě navíc to bude docela zajímavé, příští měsíc už by měl proběhnout také tradiční sympozium centrálních bankéřů v Riflích, v Jackson Hole, takže tam se možná tak něco zajímavého ještě rozvíme od Paula ne, před tím zářivým zasedáním. Jinak Fed je prý spokojený s pádem inflace na 3%, ale její pád na 2%, který je teda samozřejmě žádoucí, tak může být kvůli silné ekonomice stále ještě s dlouhavým procesem, a zatím se jim teda moc snižovat sazby nechce. Takže jo, takový, řekněme, udělali to, co se čekalo, ten message je takový, já nevím, no, ani ne dovíš, ani ne hokiš. takový, řekl bych, vyvážený docela a myslím si, že i ta reakce na tezích, byla taková dost mdlá. Jo. Takže v podstatě ideální výstup asi pro lidi s Fedu. Čím méně tady reagují, je tím lépe pro ně, protože tím lépe se jim daří jako, tu svoji měrovou politiku nějakým způsobem před, jako, vysílat dopředu. No samozřejmě, ale pro nás to asi chtělo zajímavé není, že máme rádi, když se, to trošičku, když se to trošičku hýbe. Takže ty výnosy desetileté v podstatě stabilní na 3,85% a ty dvouleté výnosy. Potom zasedání Fedu nějaký 4,82. Tam byl nějaký lehký, lehký pád těch výnosů, jo, pár bazických bodů, ale nic úplně, nic úplně zásadního. Takže, takže tohle to máme za sebou a je to takové, takové meh, jo, Jakože nic moc se, nic moc se nestalo. Co se týče výhledu pro sazby v Americe, tak tady se taky nic moc nemění. Fed, teda trh, v po, podstatě počítá s tím, že v září ty sazby zůstanou víceméně stejné, je tam 20% šance, že to zvednou. A um, v září, uh, teda v listopadu, to šance je už trošku, je už trošku větší, takže uvidíme, a uvidíme, uh, jo, bude všechno záležet na tom, jak budou vypadat ty nová makroekonomická data. Takže v tomhle ohledu se nic moc zásadního nestalo, jinak včera na těch trzích uh, taky docela stabilita, na Nasdaq S&P 500 nám klesalo nějakou desetinku, S&P se v podstatě drželo, Dow Jones nějaké desetinky v plusu, Evropa nám klesla trošku více, některé indexy ztráceli o více než procento, včera tam nebyly žádné velké úplně makrodata, ale samozřejmě byly tam výsledky, výsledky dalších firm v čele s Pojďme se nejdřív podívat na to, co nám dělaly ty jednotlivé akcie v indexu. Měli jsme tam třeba Union Pacific, který deportoval výsledky, kteří reportovali výsledky tělosti o 10% v reakci na lepší čísla. Microsoft, to je ještě z toho předvčerejška, minus 3,76 z reakce na výsledky. Alphabet taky ještě reakce z toho předvčerejška, ti nakonec rostli o 5,7%. procenta. Boeing včera rostl o 8,7, ti reportovali svá čísla, na ty se můžeme podívat. to máme tady. Takže tržby jim rostly meziročně o nějakých 18% na 19,7 miliardy dolarů. Pořád jsou teda, pořád jsou teda strátoví, když už by se to mělo konečně v těch dalších čtvrtletích překlopit do, do, pozitivních čísel. Jinak ty metriky vypadají docela dobře, oni mají backlog naprosto neuběřitelných 440 miliard dolarů jo, v něm je 4800 komerčních letadel, um, takže jo, když se podíváte na ty jejich roční tržby, ročně, ročně dělají nějaký 70 miliard, tak to mají já nevím na 6 let, uh, backlog, um, tak to se, to se docela vyplatí. Jinak ty objemy se jim pořád úplně nedaří ještě vrátit na ty předkojdové úrovně, oni mají stále nějaké problémy se supply chains, jo, mají taky nějaké mechanické problémy na těch svých 737 max, které brání k nějakému výraznějšímu růstu produkce letadel. Když si srovnáte, kolik dělali před pandemí, ještě před tím skandálem s, tím letadly, tak v roce 2018 měli tržby 101 miliard a netinka měli, měli nějaký 9 miliard a teďka teda jsou na tržbách. No a taky teda ještě, ještě se vrátíme k tomu zpátky do roku 2018. Měli moc pěknou finanční pozici, měli 8 miliard cash a 13 miliard dluh. Jo. No a teďka teda v těch posledních 12 měsících ty tržby jsou 73 miliard, e, ztráta 6 miliard, 13 miliard cash, 52 miliard dluh. Takže ten COVID hold prostě se jo, promítnul negativně a snaží se z toho nějakým způsobem dostat s tím, že už teda v těch dalších letech by měli být v zisku za ten Uh, za ten letošek teda asi ještě úplně ne, tam se čeká nějaká státa 400 milionů, ale příští rok už nějaký zisk 36, 3,6 miliardy, pokud všechno dobře půjde, potom 5 a tak dále. Jinak tady je takový pěkný grafik srovnání uh, Boeingu a Airbusu, uh, těch jejich commercial letadel, uh, těch, těch dodávek. A vidíte, že tady jo, v těch letech 14, 14, 15, 16, 17, 18 Boeing v podstatě vyráběl více letadel než Airbus. Potom přišel rok 2019, to byl ten, jim zakázali výrobu toho, to maxe, mám pocit, to bylo. Takže tady se propadly, pak přišel covid ještě, tady se propadly ještě víc, nějaký 157 letadel. A od té doby jo, pořád ani Airbus, ani Boeing se ještě nedostali na ty čísla z těch let 2018 2019. Ale Airbus je, je, na tom jako lépe pořád než, než Boeing, že je taková zajímavé, zajímavé srovnání obou těch dvou uh, výrobců letadel. Takže uh, Boeing včera reportoval svá čísla. Uh, jinak uh, z těch dalších věcí, co tam máme mezi nejvíce růstovými akciemi, uh, byla teda Union Pacific Boeing, Keycorp, uh, Alphabet a tak dále, mezi nejvíce ztrátovými včera, Costar, Legion, Teledyne, Quest Diagnostics, Robert Half, SolarEdge, Edge a tak dále. Takže tohle jsou ty, jsou ty nejvíce ztrátové. Jinak teda pojďme, pojďme se podívat ještě na ty výsledky uh, mety, která reportovala včera. Um, ta čísla byla docela pěkná. Meta v aftermarketu rostla o nějaký 6%, mám pocit. Uh, takže trh je odměnil docela pozitivně. Um, Oni dali moc pěkný beat, jak teda dali, dali vyšší EPS, tam to bylo vyšší o 7 centů, tak dali hezký beat na tržbách, tam to bylo o 1 miliardu nad očekáváním, ty tržby rostly o 11% na 32 miliard, tím, že netinkám vykázali přes 10 miliard, free cash nějaký 11 miliard, co je určitě fajn, tak jim zase dál rostou ty uživatelská čísla, jsou ty monthly active users, daily active users, na všem v podstatě od Facebooku, přes celé ty family of apps, tam jsou růsty o 3 až 7 což je jako velmi slušná záležitost. A na tom Ernest zaznělo, že jim lidi taky tráví více času na těch jejich apkách. Takže tady ty metriky vypadají moc pěkně. Dál dělají pokrok která v monetizaci Reelsů, kde už mají prý run rate nad 10 miliard dolarů loni tohletou dobou, ne loni, loni v listopadu vlastně, měli run rate 3 miliardy dolarů, takže tady jako velký progres u té monetizace. Potom, co se týče těch jejich ad impression a ceny za reklamu, tak ty ad impression dál rostou, meziročně nějakých 34%, takže jako velmi silný nárůst, s tím, že cena reklamy klesá o 16%, takže net jsou tam, jsou tam pozitivní. Takže taky docela pěkně jsem zvědavý, kolik té reklamy si vlastně dokážou do, do těch svých apek ještě naspat, protože už je to opravdu všude, ale vlastně pořád ty růsty tam jsou, jsou tam jako poměrně silné a tady ještě v tom minulém, když lidí lidi akcelerovali, to mě docela překvapilo, musím přiznat. Ale dobře pro metu a pro akcionáře samozřejmě. Jinak teda pokračuje taky ten rok efektivity. Vypadá to, že se docela daří stabilizovat ty náklady, hlavně ale taky díky tomu, že rostou tržby. Rostou takže ty marže se zlepšují postupně. Já myslím, že ta zisková marže měla nějakých 31%, což bylo, jo v 4 měli vyšší, ale tam to je prostě o tom, že p 4 je vždycky vyšší spend na, na tu reklamu, ale když to srovnáte s těmi ostatními kvartály a třeba s tím kvartálem minu, květ dvojku minulého roku to bylo 23%, jo bylo, bylo profit marže, teďka mají 31%, takže, takže tady to docela pěkně se spravuje a a když se podíváme na ten income statement a zase vrnáme to s tím s tou dvojkou minulou, tak tam měli OPEX nějakých 15,2 miliardy, teďka mají 13,7. Takže přičemž tržby 28 miliard, teď mají 32, takže v podstatě o nějaký jo, 3 miliardy vyšší tržby a o miliardu a něco nižší operating expense. Takže to je fajn, to, to chcete vidět. A Tohle určitě je příjemná záležitost. Tak tady ještě mám ten, někde ten slide jejich. Můžeme se, na ně, můžeme se na ně podívat. A tady jsou ty čísla k segmentům. A samozřejmě Reality Labs jako pořád v těžké ztrátě. Ztráta nějaký 3,7 miliardy. 3,7 miliardy dolarů za ten kvartál. Jo. Family of Apps vydělali 13 miliard, tohle ztratilo 3 miliardy. Jo, takže jo, tady pořád prostě tohle je taková brzda, ale zdá se, že se minimálně jo, ten, ten růst ztrátovosti tady nepokračuje v tom, v tom, třeba v té Q4 2022 měli 42 miliardy ztrátu na tom, jo, takže teď jsou o půl miliardy na tom lépe, takže uvidíme, co bude dál, ale vypadá to, že ta ztráta by minimálně neměla dál, dál nějak jako výrazně růst, Je tady vidíte ty marže provozní. Takže docela fajn čísla od mety a ten nárůst teda akcí 6% zatím ty velké techy jsou na tom docela dobře a celkově ta výsledková sezóna zatím probíhá poměrně příjemně, je tam spíše více pozitivních překvapení než negativních a, a tohle je další, další z příkladů. Jinak z dalších věcí, které ještě včera reportovali, tak mě zaujal ten Stellantis, který jsme tady který jsme tady probírali párkrát. se na podívat. Ti mají taky za sebou čísla, oni teda mají semi annual, takže mají pololetní výsledky. Uh, měli rekordní tržby, 98,3 uh, miliard dolarů a uh, netinkám jim taky jako moc pěkně roste na nějakých téměř 11 miliard dolarů. Uh, free cash flow 8,6 miliardy, takže uh, jo, 8,6 miliardy za půl roku. O, tak to máte, až se tady dáme schválně. Jo. A Jo, takže uh, market cap nějakých 42 miliard. Děl... 42 děleno 17, to je 8,6 x 2 třeba. Uh, tak nějakých uh, 2,4 miliardy to je teda 2,4 násobek a uh, je to multiple pro to free cash flow. To je jako fakt málo. <laughs> Enterprise value Stellantisů je 18 miliard euro. Jo. To je v podstatě roční free cash flow. Wow, tohle je fakt levné. Jak je to možné, že to je takhle ne? To je to... Um, já, to... teda nemám, říkám, nemám ženou to velkou, nějak se ani moc nechystám, ale tady jsem na tím fakt, fakt parka přemýšlel. A ...bych musel nějakou koupit, aby to byly pravděpodobně oni. Uh, jo, jinak na, CEO, vlastně Tavares, včera mluvil o tom, že vlastně budou pokračovat v těch agresivních úsporných opatřeních kvůli tvrdému konkurenčnímu boji. No, ty chtějí vlastně, no, hledat, ty úspory chtějí hledat jak u sebe, teda, tak u svých dodavatelů, které chtějí ještě trošku víc skvíznout asi. Prý na jednu stranu vlastně musí soupeřit s čínskými výrobci, kteří jsou o 25% levnější. A na stranu druhou se musí vypořádat s extra 40% v nákladech kvůli elektrifikaci, jo. takže samozřejmě ta pozice není jednoduchá, jo. ale i tak, um, ta volace je velice jako zajímavá, bych řekl, jo, samozřejmě evropský automobilový výrobce těžký chleba má momentálně, když um, chtějí mít v roce 2030 všechny nová auta prodávaná v Evropě na elektřinu a její globální podíl by měl být v těch, těch nějakých jako 50%. V roce 2021 to, bylo, to byly 3%. No, takže já nevím, 20, 2030 to je za 6,5 roku. A se prostě nechce věřit, že se v Evropě za 6,5 roku budou prodávat všechny auta elektrické. Nebo jenom stalanty, nebo to musí i všichni ostatní, ale jak to mají ty ostatní, já to byl ký, ale asi to mají ty, ty, ostatní musí takhle nějak plnit. Um, jo, takže já, já nevím no, je to, je to takový, ale fakt jako musím říct, že ta valuace tady teda padá to mi zajímavě. No. U toho příštího, jo nevím, jestli to nebo třeba jedno, jedno silné čtvrtletí, když se podíváme na ty výhledy do toho dalšího roku. A ok, ok, tak uh, z nějakého důvodu to free cash flow má být teda výrazně nižší v těch dalších letech. Oni udělali osci 6 miliardy za, za kvartál, teda za, za polovinu roku. A teřinku, já tady mám někde ty jejich čísla. Ten slide, se prostě na to podívám. Je tady. Já, já je zase nemám nějak moc začtené, jo, takže nenechte se mnou nějak úplně moc mystifikovat. A ale tady měli někde takový... Jo. Jo, ty, tady mají ty, ty prodej automobilů, tím rostou nějaký 10% vidím. A to free cash flow bylo teda ano, 8,6 za polovinu. Jo. za polovinu roku, takže nevím, proč teda Bloomberg tady má v těch odhadech, že na ten příští rok, na ten letošek mají mít free cash flow jenom 8 miliard, příští rok tak nějaký 9 miliard, tady abych se musel nevím, co tady úplně jde. Uh, každopádně i tak je to pořád jako, uh, jo, tak je to, i kdyby to byl na tak je to pořád jako levné. Um, no nevím, musel bych se tomu trošku víc pověnovat, protože jo, no, zase já se jako úplně ty automobilky moc jako, nestuduju. Každopádně, uh, no už jsme tady probrali moc kráp, ta valuace ta valuace zajímavá. No, takže to je Stalantis. ten teda včera tak nějak jako to dal ty čísla v pohodě, moc velký důstav, myslím nebyl nějaký procent, to dvě přidávali, a potom ještě reportovali svoje čísla uh, British American Tobacco, um, což je taky, jsme tady probírali s Petrem Horáčkem a vím, že mezi vámi je to taky trošku populární záležitost, takže uh, Tadlej, ale ty čísla vypadaly jako řekněme úplně standardně, na tržbách rostlo 7% na 28 miliard liber, na netinkám nějakých 8,6 miliard zisk, ty marže se drží plus minus stejné, takže tady nic moc úplně jako zajímavého nebylo s tím, že ale uh, se se díval na ty prodeje těch cigaret a uh, jo, je tam docela velký rozdíl mezi těmi, těmi jak oni to nazývají, já mám, nové produkty nebo nové kategorie a uh, ty jim rostou moc hezky ale ty cigarety se propadají, myslím, o nějakých uh, 4,9 Jo, takže ten prodej cigaret trošku trošku zaostává tady. No, možná se propadá trošku víc asi, než by uh, investoři chtěli, no, tady. Ale ty, ten, ty tržby z toho prodeje cigaret uh, le, lehonce rostou díky uh, těm vyšším cenám samozřejmě. Ale jinak tady ten růst na těch nových kategoriích, No, to z těch kolika. Oni udělali nějakých 13 miliard, ty nové kategorie dělají nějaký 2, 2 miliardy, a tak tady ten růst je moc pěkný. No. Takže, já nevím, bylo tam nějaká reakce na tom bac, myslím, že tam asi taky úplně nic moc, nic moc nebylo. Vím to včerejška. Ta akce se má pocit držela, a takže. No, a byl tam nějaký růst, pak se vrátil zpátky, takže nicméně úplně velkého. Tyhle včera taky reportovali své výsledky. No, a to je víceméně asi ode mě všechno k tomu včerejšku. Samozřejmě, výsledková sezona pokračuje také dnes. Když se podíváme na to, kdo dnes bude reportovat, tak tam máme, koho tam máme. Máme tam McDonald's, Southwest, Ford, Intel, Roku, Mastercard, takže zase pár zajímavých společností. Plus k tomu všemu ještě samozřejmě. To je dnes bude zajímavý taky makrokalendář, protože tam máme zasedání Evropské centrální banky. Ta by teda měla také zvýšit úrokové sazby o 25 bazických bodů. Uvidíme, co nám řekne uh, Lagardová ještě k té ekonomice a k inflaci. Máme tam claimsy, máme tam HDP z Ameriky, uh, objednávky z blíží dlouhodobé spotřeby. Takže je tam i docela zajímavé makro, takže další docela, neřekl bych, zajímavá sánce před námi uvidíme uvidíme, jaký bude dopad na, na ty finanční trhy. Ale přestože chodí zajímavé reporty, zajímavá čísla a jsou tam zajímavé pohyby na individuálních akcích, tak uh, ty akcie jako celek zase jako nic moc zásadního uh, nedělají a v podstatě se tak nějak jako plácají. A, uh, jo, a jsem pořád těmi 4500 uh, dolarů, ale nějak jako úplně nějak výrazně víc se mu nechce samozřejmě. A k pádu taky není nějaký velký důvod zatím, takže, takže ty akcie v tomhle ohledu jo, jako celek jsou docela, docela stabilní. Tak, pojďme se podívat ještě na FX, rychle to proletíme, eurodolar, včera po tom zasedání Fedu trošku ztrácel, respektive dolar trošku ztrácel, euro, euro mírně posilovalo, ale 1.10, nebo 1.11, Tady žádný velký pohyb úplně není, a zdá se, že teda dolar trošku tlakem je na těch ostatních měnových párech, Potom tom zasedání americké centrální banky, ale ale už jsme tady byli před pár dny, takže zase jako nic úplně velkého, uh, jo, to byla jako asi včera téma, na, těch, na, tom FX je oslabší slabší dolar. Zlato trošku silnější, stříbro nějakých 25 dolarů, ropa. Uh, už se nám teda blíží k té 80, se momentálně 79,60 a tohle jsou teda ty indexy, které se nám vůbec nehýbou Bitcoin 29400, Ethereum nějakých 1876 Tak jo, od mě to všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi tady nechali tak hojado, no, co hovoříš na nejnovší zprávu o tom, že Volkswagen investuje 700 milionů do Xpengu, mali by spolu vyvíjat vozidla pro čínský trh, Volkswagen dostane 5% podíl v čínské společnosti, myslíš, že to je tím, že tyto čisté elektrické Elektročínské automobilky jsou před evropskými. Um, já, já já to já nevím, já, já tomu zase až tak moc nerozumím, um, ale v, řekl bych, že ano, že uh, ty elektro výrobky, no, výrobci v Číně jsou dál než tí, uh, v Evropě. Um, alespoň takový mám dojem z toho, co jsem tak nějak jako pochytil a čím čem se třeba bavil s tím, s tím danem, danem Vrchovským, nebo co jsem tak poslouchal, o čem jako on mluví. Takže mám, mám dojem, že ano, ale jako nejsem odborník. Takže um, jo, říkám, pro mě je to strašně složitý trh, té automobilky, a nedokážu se, nedokážu se dobrat toho, kdo by, kdo by měl být ten vítěz a kdo byl ten poražený, ale uh, nelíbí se mi ten trh jako celek. Jo? Strašně konkurenční teďka, dochází tak obrovským změnám, nechci s tím nic společného. Jo? <laughs> takže um, tohle prostě si nechám ujít. <coughs> tak. Ahoj, do zpráv aplikaci občas přijde zpráva nadpisem Big Order Monitor a tam grafy US 100, US 500, k tomu nějaký doprovodný text, ale otázka zně, mohl by si prosím vysvětlit, co to znamená a jak se v tom grafe orientovat. Bohužel já, já, vůbec nevím, co to je, to já, já to nedělám, to dělají určitě kluci na researchi, tak zkuste tak na ně, um, nebo na Salesforce se zeptat, zavolat si, nebo napsat e-mail, um, já, já vůbec nemám tušení, co to je Big Order Monitor ale tipnul bych si, že asi monitor nějakých velkých objednávek na tom trhu, nějakých velkých obchodů nebo něco takového, nevím. Zdravím všetkých, chcem tě Jaroslav poprosit, či bys si se mohl bližše pozrět na společnost GSUSA, USA. V krátkosti, a někdo nevě, tak společnost se věnuje výrobě vývoji baterií od automobilového průmyslu přes osobné elektrické zařízení, smartfony, baterie pro elektrárny, bateriové uložiska až po speciální baterie, například pro vesmírný program, satelity a tak podobně. Uh, a baterie baterií naozaj ke špičkám na trhu svojí kvalitou i životností. Moje osobné zkušenosti jsou, že vydrží až dvakrát delší jako ostatné baterie. OK. Drávno hlásili ohlásili spolupráci ve vývoji s Hondou. Cena akcí přijde na úrovni ani příliš drahá, ani velmi lacná. OK, OK, takže nějaký výrobce baterií. a um, neznám bohužel vůbec teda. A to jsou Japonci. A... Ale to je v dolarech. Um, moc jo nedokážu to moc komentovat, jo bohužel má tady máte ty čísla um, tak úplně se v tomhle segmentu nevyznám už vůbec ne japonsko, Japonské firmy nevím jaká je tam konkurence um, marže jsou velmi nízké tady v tom biznise. takže asi konkurence bude vysoká um, jo takže všechno, co tomu řeknu. <laughs> tak dobrý pane Brichto, zajímal by mě váš názor. Akciový trh je téměř na svých maximech, ocenění opět nedává smysl, trh ovládá chamtivost. Na druhé straně je tu trh dluhopisů a ten je téměř na loňském dně. pokud by měl investor volnou hotovost k investování, nemělo by nyní větší smysl zvolit například dluhopis než SP 500. Neohrozí takto rozevírající se nůžky přísun likvidity na akciový trh. Uh, nevím, co teď dělají smart, uh, smart money, ale pochybuji, že uh, nakupují akcie, uh, nebo je to na dlouhé 20 let plus investičním horizontu jedno, a akciový trh překoná pravděpodobně dlouhopisový bez ohledu na to, jaké jsou mezi uh, nimi rozdíly v ocenění, přeložené přes TPL. Uh, akciový trh v podstatě v čím delším horizontu jste, tím více jako překonává dlouhopisový trh. Takže samozřejmě, pokud se bavím o nějakém kratším, tak uh, klidně můžete mít pravdu. A, um, a klidně se i může stát, že vlastně budeme mít před sebou dekádu, kdy ten akce tak se nikam nepohne a potom ty, ty, uh, ty bondy můžou fungovat docela pěkně, nebo může minimálně být jako konkurenceschopné. Ale samozřejmě, že ten dlouhý horizont prostě jako, jako je, je um, hovoří ve prospěch akcí. Jo? A pokud vytýkáte do bondů, tak v podstatě um, Ideální scénář pro vás je ten, že prostě v nějakém relativně kratším horizontu, rok, dva, se ty akcie propadnou a inflace klesne, výnosy klesnou, bondy stoupnou a vy ty prachy budete moc překlopit do akcí, jo, to je ideální scénář. No, ale ideální scénář je jedna věc a realita potom je druhá, jo. takže takže v, já taky mám nějaký, nějaký bondy nakoupené, ale prostě jenom protože mám nějakou cash, kterou nechci úplně jako celou dávat do, do toho trhu a samozřejmě lepší to držet v, v dluhopisech než v a a samozřejmě, pokud by přišla nějaká korekce, tak to je pro mě nějaký, nějaká munice, kterou mám třeba do toho, abych nějaké ty akce dal nakupovat, takže musíte si to řídit, jak chcete vy, a, jestli chcete být 100% zainvestovaný a pravidelně investovat, což si myslím, že je um, um, dobrá metoda třeba pro někoho mladšího, a potom čím jste starší, tím víc byste měl asi nějakou tu složku jo, toho dluhopisového nadva, nadvažovat oproti těm akcím, i když třeba víte, že ty dluhopisy nebudou tak vydělávat, ale prostě nemají takovou volatilitu. Jo. Ale čím jste starší, tak tím byste měl mít asi více těch, té dluhopisové složky. Samozřejmě zase záleží na situaci životní, jo, pokud prostě máte jako nějaké peníze, které víte, že se dáte rodině a tak dále, nebo to děti, prostě, jo, tak tam to můžete asi mít v těch akcích, jo, ale to si musí každý prostě ujasnit sám tady tohle. Ale je to, je to na vás důležité, abyste věděl, co od toho, co, co, jako, jak se ty, ty, aktiva chovají. Jo. Vlastně akce jsou volatilní, ale vydělávají víc no? dlouhodobě. Takže co preferujete? To no? si sám. Uh, rozhodnout. Tak, ale 20 let plus, vám bych si skoro typnul, že jako je velmi, velmi vysoká pravděpodobnost, že ty akce budou překonávat pody. To je být fakt jako nešťastná soura náhod, jo, ty to kupají na nějakém haj a potom nějaký crash by musel nastat no, za tě 20 let, ale... Tak já měl bych na tebe dotaz ohledně short squeezeů, včera upstart zhruba 18% plusu kvůli short squeezeů, dá se někde vidět data těch daných squeezeů, <laughs> kdy budou, <laughs> konec měsíce a tak dále, v případě, kde se to dá najít, nebo se to nedá absolutně predikovat. Nedá se to predikovat, jo? je to funkce vysokého short interestu a nějakého toho fundamentu na tom trhu. Prostě, jo? Třeba přijde, je vysoký short interest a najednou přijde nějaká skvělá zpráva. No, takže prostě um, shortaři musí jako masivně nakupovat akcie a je se ten squeeze. Jo? Takže jako, určitě se to neděje podle nějakých jako, pravidel. A spíš bych na to moc nespekuloval. Jo. Ale jo, vlastně fakt, že akce, které mají vysoký short interes tak jo, tam ta šance na ten short je logicky vlastně větší. Že co to je, tak znamená to, že spousta lidí ty akce shortuje a, a, když, a když z těch shortů chci zbavit, tak ty akce musí nakupovat. Jo. Uh, tak a viděl si film Limitless, tam hlavní postava jasně řekla, že nejlépe se vydělává na burze na základě pověry a fámy. A tyto věci nám je třeba hned hlásit. Já jsem, na, jo, ten když, já jsem naštěstí ten když stihl na základě Insider Activity z května a června a já doprosím tě, vůbec se nemusíš měnit a mluvit o méně o svých pozicích. Všichni jsme zde dospělí a své právní, jo, jasně. Dokážeme si rozhovat sami. OK, já, jsem, já jsem nad tím dokonce i přemýšlel, že bych to tady zmínil s tím dyšem, jo, ale pak jsem to neudělal, protože jo, to také věci, a já nevím to, myslím, že pak to nevyšlo a, a nevím, to se, nepřijde ne mi to jako něco, co se úplně patří. Já čtu spoustu takových jako crazy, crazy věcí, jo, které vám neříkám a spousta z nich potom třeba jako nevíde, takže to není, že jako se objevil něco, jako první věc, co se objevila, která vyšla, tak a, takže jo, tohle je prostě jiný model tady. Myslím, že tak každý hledat sami, je ty informace na internetech. Já většinou ničemu nevěřím, stejně tady těle těch věci, takže. Teď to náhodou byla dobrá zpráva. A většinou to nevychází, jo, ty ty fámy, takže že buďte rádi, že vám to teď neříkám. Uh, tak, dobrý den. Uh, rád bych znal váš názor, pane Brichta. V současné době zjednodušuji své investiční portfolio, protože v něm mám příliš mnoho společností. Doposud jsem to relativně stíhal, ale nyní se situace v životě změnila, už to nebudu schopen sledovat natolik, abych se cítil komfortně. Je mi však líto se firm vzdát, protože jsem si radu z nich oblíbil a myslím si, že nabízí skvělé služby. A eh, podíkání, takže nevím jak dál. Přemýšlím, jak to udělat, abych měl dobrou návratnost a zároveň měl to nestalo moc času. V současné době jsem ještě mladý a mám investiční horizont více jak 30 let. Přemýšlel jsem, že bych že investoval do indexu NASDAQ a postupně dokupoval, mohlo by to zajistit překonání výkonnosti indexu S&P 500, diverzifikaci a úspor času. Kdybyste například sestavil portfolio s ohledem na dobrý výnos s minimem času, kombinovali byste například index S&P, index NASDAQ i s některým dalším akciemi, nebo to stačí, vyšší volatilita mi nevadí, Protože mám čas a raději chci maximalizovat zisky. Uh, OK, proč ne? Kupte Nazdaq, asi na to. mě to dává docela smysl, pokud tohle jo, se v pohodě s tou volatilitou. Um, já jako upřímně nemám úplně jednoznačný názor na to, uh, jestli Nasdaq bude v dalších třeba 20 letech překonávat SP 500. Jo. A to, že to bylo do teď, ten znamená, že to musí být i další 20 let. Uh, že tam vyrostly ty velké, ty, ty megatechy, na tom tam vyrostly. Ale jo, já osobně teda bych asi šel jako cestou, řekněme, trošku jako více diverzifikovanou a ne úplně jako u těch technologií, že přece ty technologie jsou jako teď jako strašně dominantní. Možná bych šel SMP a Berkshire, ale to je jedno, to je na vás prostě. Um, ale jo, samozřejmě tohle je cesta, prostě pokud to nemáte čas, tak prostě hoďte to do indexu a, a hotové. Jo. Myslím si, že tohle by měla dělat drtivá většina lidí, takže takže uh, úplně v pohodě. O, ten nás klidně, jo, můžete to zkusit, no. Říkám, já možná bych, já bych asi volil trošku něco méně uh, volatilního, méně koncentrovaného, ale, ale, jo, i tohle může samozřejmě fungovat. Takže, proč ne? Tak, a jdeme ještě na to dotazy. Mám tady čtyři věci asi. Zdraví Mardo, již déle než rok jsem pravidelným posluchačem, ale dnes poprvé jsem se rozhodl aktivně zapojit. Už se nějakou chvíli dívám na norskou společnost Norsk Hydro. Firma se dělí na několik segmentů, těží a zpracovává hliník, měď, křemený písek a další rudy, ze kterých pak sami vyrábí různé převážně technologické jednodušší výrobky, jako jsou hliníkové tyče, plechy, a také měděné polovodiče. Různé komponenty, které jsou potřeba v mnoha odvětvích od automobilek, postavení nebo, letec, let, nebo letectví. Zpracovávají také zirkonové slitiny pro jaderky a křemen pro výrobu solárních panelů. Vyrábějí hliníkové obaly, například pro farmaceutický nebo potravinářský průmysl. Jeden ze segmentů se soustředí také na recyklaci hliníkových výrobků. Segmenty Energy segment energie zahrnuje výrobu a distribuci elektrické energie a obnovitelných zdrojů. Ehm, e, firma mi přijde jako solidní záska na čím dál intenzivnější proces dekarbonizace a přechod na obnovitelné zdroje, u, je, u čehož vidím e, podobně jako třeba u EVs velké plus v tom, že tyto procesy jsou nejen preferenční volbou lidí zajímající se o planetu, ale jsou dnes také podstatně politicky e, zaručené v podstatě politicky zaručené. Největší nevýhodou je zřejmě silná závislost akce na ceně hliníku. Budu rád, když se podíváte na čísla, podělíte se o svůj názor třeba i o to, jak obecně vnímáte norský trh. Myslím, že zajímavě na ceněných společnosti v Norsku více. OK, díky Michale. Mně přijde zajímavé, že v Norsku prosperuje nějaká firma, která je v tomto segmentu. Jako přece jenom přece Norsko není asi úplně ráj průmyslu, a jsem <tějí> většinou ty, ty firmy mají nějaké jako nižší přírodnou hodnotu a ta cena práce v Norsku asi bude jako, extrémně vysoká. Jo? Takže, abyste byli schopni konkurovat nějakým vlastně, firmám v menších zemích, tak tam musí být něco, co se tu konkurenci umožňuje. A asi tam třeba je, jo, já prostě nevím, já, já vlastně nevím. A no, říkáte. A segmentu se nevyznám, je to pro mě těžká věc, zase jo, musí tam být strašně jako konkurenční prostředí, spousta různých firm ve spoustě různých zemí, dynamika Evropa versus Čína versus Amerika, jo, nedokážu vůbec k tomu, tomu, tomu nic říct. Zase taky těm jako oborům většinou vyhýbám, protože tam bych musel jít fakt jako strašně do hloubky a, a mě by to nebavilo jako načítat tyhle ty věci. Um, takže jako hledám něco, kde jsem, snad, kde jsem schopný vidět už na první pohled nějakou jako velmi dobrou tržní pozici nebo nějaký ideálně jako nějaký produkt, který je trošku originální. I když ne vždycky jo. mám taky hajmanci, že jo, takže zase neplatí to vždycky. Um, ale tohle vypadá, že je teda docela velká firma. Uh, 19 miliard na tržbách. 1,4 miliardy je net income. Teď teda tržby se propadly o 11%, přičemž se mají držet plus minus tam, kde jsou teď. roce 2021-22 rostly o 30%, 30-38, 20 klesaly, no tady to je hodně. Každopádně ještě před covidem dělají těch 19,5 miliardy, což víceméně dělají asi i teď, že jo. No, takže tam ten covid s tím trošku zamával, ale když se podíváme na ty čísla před covidem, tak nějakou tu miliardu na tom bottom line prostě asi jsou schopni dělat plus minus pár set milionů dolarů. Takže počítáme s miliardou, to by znamenalo nějaký 13 násobek pro SNX, pro firmu, která se až tak moc asi neroste, ne? Je něco, co mi přijde um, úplně normální. to znamená, proč tady tyhle, proč jste si brali je, co je na nich tak zvláštního? protože valuace se vypadá jako celá, celá standardně, možná i trošku jako na nějaké také lehce dražší straně. A takhle jenom z toho, co jsem tak jako pochopil. Takže, řekl bych to takhle. Takovýhle firm je spousta na trhu. A proč vás zavolají zrovna tyhle Jo, jo to, to tam bohužel není napsané. Víme, víme, co vyrábějí, co dělají, ale proč jako oni? Proč? Jo, já tam nevidím tu, ten point vůbec. Jo. Takže. Jo, jako nic proti, jenom prostě, když chci mít zinvestované peníze v něčem, tak chci mít nějakou pěknou story kolem toho. Nejenom, že je to zrovna ta, kterou jste někde ne, ne, jako narazil a věnoval jste čas tomu researchi, jo, to je málo prostě, jo. Takže, jo. No. Takže, jo, no. víc toho nemám. <laughs> uh. No. Tak, uh, Panda. Ahoj, Jardo. Rodiče, už jsem nějakým zádržným způsobem naučil místo všeho šetření na spořáky investovat a myslet o financích trochu jinak. Uh, uh, tak snad vám nepoděkuji, až to teďka spadne všechno. <laughs> uh, pro ně je hlavní, aby si měli co nejméně starostí, takže nakupují Berkshire, a SP500 uh, je super. Nicméně nedávno požadali, jak je to s dluhopisy. Nedávno požádali, jak je to s dlouhopisy. Já jsem čistě akciový investor, takže o tom moc nevím, ale nevím, že si. Ale vím, že si párkrát zmínil, že na uložení peněz právě dluhopisy používáš. Chápu, že jsem na kanále XTV, ale chtěl bych tě poprosit, jestli by si mi mohl doporučit nějakou platformu, kde nakoupit dluhopisy, klidně mimo video, jo. Ne, jako tady to fakt nemůžeme nemůžem moc dávat, ale víte co, jako u těch dluhopisů to jsou v podstatě takové jako trošku lepší spořáky, jo? takže ten spořák je úplně v pohodě. Jo. Když se podíváte dneska v těch českých bankách, vlastně já vám nabízejí, jo? Na těch bondech nebudete o moc lepší, když tam započtete třeba v těch českých nějaký zase vlastně spready, nějaký poplatky. Jo? Takže, takže jako Úplně v pohodě, rodiče si můžou zůstat u spořáků nebo u nějakých termiňáků. Jo, Ten výnos tam bude možná trošku horší, ale jo, jste v Česku, mějte český spořák. Kdybyste měl nějaký americký dopis, musíte řešit ještě kurzové riziko a tak dále. Takže ve finále to kurzové riziko tam může být větší problém než ten výnos. Takže jako já myslím, že spořák pro rodiče a jako složka nějaké stabilního, uh, nějakého stabilního, něco, co není vůbec volatelní, je v klidu, jo. Nějaký spořák, nějaké akcie, já myslím, že to není potřeba jako dál víc řešit, jo. No. Takže ty spořáky nejsou špatné, jo, akorát tam se prostě nesmí jako naši rodiče 100% majetku, jo. Vlastně to je takový pořád to v Česku strašně prčí, tady tohle a ty akce no, prostě nejsou moc populární. Takže když máte, já nevím, třeba, jo, když jsou konzervativní, dejte tam je půlku na spořák, půlku na akci, to si musíte sami rozhodnout, jo. Ale, ale, jo, jsou v pohodě. Tak, dobré ráno, jak se vstávalo, mám takovou tezi, budu rád, když dáš svůj pohled na věc. pohybuju se v centru Prahy a možná je tomu, tomu sociální bublinou, ale vidím kolem sebe stále více a více lidí kupující si mikiny za 20 000 korun. No tak to je vaše sociální bublinou, opravdu. Vidička za 14 tisíc a zimní bundy za 60 tisíc. Obzvlášť teda pokud se pohybujete na Pařížské, tak to je, to je určitě sociální bublinou. Upřímně, ačkoliv jsem racionálnější konzumer, občas se nechávám strhnout a přisíhnu se, jak koukám na značky jako Moncler, Burberry a tak dále. No, nafackoval bych si, ale přidávají, ale přivádí mě to k tezi, Raději vždycky koupit za 20. akcie té značky než jejich mikinu. No, to je dobrá teze. <laughs> Bohatí bohatnou a chudí chudnou. Nůžky se globálně otvírají. Samozřejmě, proporčně si myslím, že více lidí chudne, ale to nám jako investorům vadit nemusí. Ne, více lidí bohatné. Opravdu svět bohatné a protože se nůžky rozevírají, to je pravda, tak. <hým> chudí se neměli nikdy tak dobře, jak se mají teď. To je prostě fakt. Jo? A to si podívat třeba před lety, před dvěma stolety. Dnešní, co to, čemu dnes říkáme jako relativně chudší člověk, tak je pořád na tom lépe než uh, ne relativně, ale reálně, než prostě bohatí lidi před 100 dvěma stolety. No, uh, ti, co chudnou a padají ze střechy, ze střední vrstvy do nižší, jsou pro tuto tezi irrelevantní, neboť oni nejsou ti, kteří by takové značky kupovali a ten trh, který tyto věci kupuje, také roste. Současně je trh luxusního zboží minimálně, minimálně cyklický, marže v tomto segmentu jsou pohádkové a pricing power tam je také obrovská. Pokud zvedne diod cenu trička ze 13 na 18 tisíc, pár lidem to přijde sice moc, ale větší část to tím spíše koupí, aby poukázal jak na svůj finanční status. Je to trošku komické, jak nad tím velká část lidí přemýšlí, ale a, je, a, jaké jsou jejich důvody tyto věci kupovat, ale nahrává tomu dnešní doba sociální sítí, cíl ukázat všem, jak se máte skvěle. Na téhle mentalitě je odkojena celá generace současných dospívajících mladých lidí, takže věřím, že z dlouhodobého hlediska tento trend nikam nepůjde. Když budeme konkrétní, zajímá mě tvůj názor na LVMH, Bernarda Arnolta, značky jako je Moet nebo Louis Vuitton, <těk> dostávat asi nemusím, akcie do posledních pět let připsala 170% klasický výstřel za covidu a od té doby nepřetržitý růst. Květnička 23 by ve znamení dalšího růstu a v některých segmentech až o desítky procent, marže sahala k desáti procentům. Co tvůj názor na tezi o obecně a konkrétně Louis Vuitton, hlediska čísel? Dovolím si tento týden napsat ještě pár návrhů na akcie v tomto segmentu, ale teď už končím, jasně. No tak, jestli vás jako tohle zajímá, my jsme už tady párkrát probírali tu společnost, mám pocit, když se podíváte do toho spreadsheetu, tak určitě něco k tomu najdeme. Takže zkuste třeba uh, jo, tady zalistovat, napsat LVMH, ono vám to nejde pár věcí. Jinak samozřejmě ta firma je skvělá, jo, tam není jako o čem. Uh, problém jako pro investora je ten, že není levná. Jo. Takže když se podíváte, spousta, jo, to, co píšete vy, uh, to není zase až tak nic nového. Samozřejmě, to, že mají ty firmy Pricing Power, to všichni víme. A to je prostě fakt, jo, ten business šlape, ten biznis je skvělý, mají vysoké marže, jo, lidi ty věci kupujou. E, možná, jo, i ta teze, o které jako mluvíte trošku vy, že spousta ty sociální sítě a tak dále, že to vede k tomu, že ty, ta poptávka po těch značkách může být vyšší, s tím já naprosto souhlasím a určitě to může být faktor, který e, tomhle tomu businessu pomáhá. E, trošku problém tady je ten, že tyhle ty věci si kupují takový ti noví zbohatlíci, jo. A uh, jo, ne náhodou, jo, je to populární v takových těch zemích, jako je třeba Rusko, Čína, jo, kde prostě uh, z ničeho najednou, když máte dobré konexe, nebo prostě jo, z nějaké oligarchy třeba taky, tak, uh, tak máte miliardy a pak to potřebujete ukázat všem. Uh, jo, nebo jste syn uh, nějakého pohlavára. Uh, takže jo, v těchto těch zemích, hlavně teda Čína, je jako strašně důležitý těch, těch pro ně, a řekl bych, že je to i potenciálně riziko pro ně, no, protože opravdu oni vyrostli strašně moc, uh, tyhle ty luxusní brandy, právě na Číně. A uh, Čína si momentálně prochází takovým jako docela zvláštním obdobím a uh, úplně bych nasázal na to, že tam ten růst bude nějak jako uh, silný i nadále. Uh, takže tohle si myslím je trošku riziko, no. když se podíváte na to Asii, uh, ex-Japan, tak je to 30%, je to největší trh, jo, a z toho ta Čína je tady někde, mainland China. My tady ale většina z toho bude Čína. Takže tohle si myslím, že je momentálně jako největší riziko pro ty luxury brands, ať už je to, ať to prostě Louis Vuitton nebo já nevím, ty další, co tam jsou. takže ten RM a tak dále. Takže na tohle by se dával bacha. No. Jinak, já říkám, firmy jsou to skvělé, ale ta valuace je, je vysoká. No. Jo, ten multiple, prostě kupujete tu firmu na multiplu, kolik tady, nějakých 25. A... tak samozřejmě jsou i dražší firmy na tom trhu, že jo? ale jo, je to vlastně... Prostě... Po tom covidu nastal docela velký boom, vidíme, jestli teďka nepřijde nějaké, také změnění. V těch výhledech tady pořád se počítá s tím, že ty, ten bottom line poroste. Jo. Je to z 16, potom 18, pak 19, pak 20 miliard v příští, přes příští v roce. Uvidíme, jestli to, jestli to opravdu takhle bude. Ale business je to skvělý, jo, určitě. Business je to skvělý. Tak, a já myslím, že je to všechno od vás, ne? Jo, takže díky za dotazy. Pište samozřejmě dál a slyšíme se opět zítra. Mějte se krásně a naslyšenou.